nic vzácnějšího. Je tam šestka, něco tam je. Mega boxy. To si děláš sprděl, ty vole, mi to... 3, 2, 1, teď. Kámo, tak to není možný. But you gotta be there for me too. OK, jdeme na Big Boxy, doufám, že OK. Máme tam bonus, nice. OK. Něco tam je. Mělo by tam něco být, máme tam 33 coinů. OK. Něco tam je, máme tam item, něco tam bliká, něco tam je, okej. Okay. Okej. Okay. Jdeme na to, 3, 2, 1, teď! Okej, okay, máme na něho. Wow. Máme na něho. Okay. Okay, 50 coinů. Okay. Bonus. Jo, ne. Chci, aby tam byla šestka. Pojď. OK, 5. OK, máme tady další bonus, nice. Jo, to si necháme. Vám třeba někdo padnu, něco vzácnějšího. Je tam šestka, něco tam je. Něco tam je. Něco tam bliká, něco tam je. Jdeme na to.
3, 2, 1. Yes, máme! Jo. OK, máme jí. OK. To jsou dneska už dva epický. To je dost zajímavý, OK. Máme pipku. Další šestka, pojď. Pětka. OK. A ještě tu máme... To si děláš z prdel, ty vole, my tam máme sedmičku, to si děláš z prdel, hochu, ne. Jochu, my tam máme asi normálně nějaký dva v role, jochu. Hej, tak to si děláš srandu, ne. Ale, OK, jdeme na to. Nechci to tady nekecávat. OK, máme tam dva itemy. Dva itemy, něco tam je. OK, já teda jdu na to. 3, 2, 1, teď! Gadgeta. OK. Tady bude docela, ono to bude vtipně, ale tam to ještě bude další. Ne? 3, 2, 1, to není možný. To není možný, ty vole, to. To. O ne, to není možný, hochu. My teda máme za tohle video jako 3 epický. Jako hochu, co to je? Jako to se mi ještě v životě nestalo. Chu, jako ono to je docela vzácný, jako i když je to epic, jako. O, tak to si musím vyfotit. Box. Jdeme na něj. 3, 2, 1, teď! Je tam zase šestka, něco tam je, to není možný, ochu. Doufám, že to bude něco mýtickýho, nebo že to bude Leon, ale... Ono to bude vtipně, on tam třeba bude i Spike, ochu. OK. Zase to tam bliká, něco tam opět je. Jako já už z toho úplně z toho jebe. 76 na kolta, to je hodně. Jdeme na to, 3, 2, 1, teď! OK, máme tu další gadgetu na Shelly. Aspoň něco, že jo? A máme tu tokeny. Další.